Hezký dobrý den, správný čas, správné místo a správné studio. Ano, jste na televizi Barrandov a teď začíná soutěž Česká tajenka. A protože jsme na začátku, tak mi dovolte, abych vám představil hned aktéry prvního soutěžního kola, kteří budou bojovat o postup do finále. Jako první bych rád přivítal paní Ivu, vítězku minulé České tajenky. Děkuji. Vy jste minule vyhrála 15 000 a nějaké ty drobné, že jo? Přesně tak. No, co už máte u mě schováno, třeba k tomu ještě dnes něco přidáte. Dobře. Já vás vítám, přece jenom někteří se na vás dívají poprvé, třeba vás neznají. Pojďte se prosím představit našim divákům. Ano, takže přijela jsem ze Šumavy, z obce Prášily. Nyní máme v plném proudu zimní sezónu. Takže... To znamená turisté. Přesně tak. Jaké spektrum turistů k vám jezdím? Jsou to především Našinci, anebo Rakušáci, nebo Němci? Z většiny Našinci. Lyžařské podmínky? Teď jsou výborné. Dostatečné. Ano. Co vaše koníčky, když nepracujete? Takže já také, když mám chvilku času, tak vyrazím na ty běžky, v létě na kolo, mimo to do lesa, houby. Když doma, tak luštím křížovky, sudoku, dívám se na Českou tajenku. Co vaše rodina? Rodina, mám 3 dospělé dcery, přítel. Teď mě zajímá ještě jedna otázka. 3 dospělé dcery, už jsou to dcery na vdávání, nebo už založili své rodiny? Jsou to dcery na vdávání. Tak akorát, dobře. Paní Ivo, se vám daří, ať to všechno Děkuji. Funguje. Děkuji. Vítám také pana Josefa. Dobrý den. Dobrý den, odkud jste přijel? Já přijel z Plzně. A vy máte premiéru v České tajence. Premiéru. Počkejte, z Plzně. Ono se říká ze Splzně. No, nebo Plzeň, to je jenom taková legrace? To neříkají ze Splzně. A kdo to teda vymyslel ze Splzně? Já nevím, kdo to vymyslel, to nevím. Já jsem se tam taky přistěhoval před x lety. Asi. Já vím, kdo to vymyslel. Pražáci nebo Brňáci. To je možný. Dobře. Co děláte? Kde pracujete? A vaše koníčky? Já jsem důchodce. Důchodu, ale ještě pracuju. Koníčky, rybaření, houbaření, pokr. Mariáš jsem hrával, ale teď, když už není. Hrajete jako profesionálně, vyhráváte velké peníze, nebo jen tak jen třeba tak. Na počítači nebo s kamarády, kde hrajete na ten počítači, poker? Na počítači. Tak poker je především o penězích. O penězích samozřejmě no. Oblafování a teď mě to zajímá, jestli to můžete říct, jestli ta výhra vaše byla třeba přes 10 milionů nebo těsně od. Všude to byly stovky. Stovky, tisíc? Stovky, sta. Jo, jenom, takže do tisícovky to bylo. Do tisícovky. No, tady tam. U nás můžete vyhrát daleko víc. Máme jackpot 52 720. To je ještě lepší než poker, jednoznačně. No, to je ještě hodně daleko. Dobře, uvidíme. Vy musíte vybojovat postup do finále a pak se možná budete radovat. Před námi je první zadání a první soutěžní kolo. O čem to bude? Pranostika. Tak tedy jako první bude hádat pan Josef a já budu přát nejenom vám všem, kteří se díváte, ale především vám tady ve studiu hodně štěstí a ať se daří. Pane Josefe, můžete se do toho pustit. Tak T jako Tomáš, L jako Lída, M jako Marie, samohláska. A jako Aneška, E jako Emilka, J jako Jiří, N jako Naďa, Něké i. Já bych hádala. Chce hádat vaše soupeřka Iva. Vy se k tomu musíte postavit a musíte mi dát zprávu, jestli budete hádat vy, anebo jestli to necháte paní Ivě. Pepo, co vy na to? Nechám to, paní. Necháte soupeřce? Nechám nejste si jistý? Jde o 2000 bodů. Já vím. Dobře. Nechám to, paní. Paní Iva téměř neriskuje, protože jste na nule, ale pozor, pranostiky mohou být velmi zrádné, ale jak jsem říkal na začátku, neriskujete, tak se do toho můžete rovnou pustit. Jdeme na to. Svatý Matěj ledy láme, nemálí jich nadělá je. Pane Josefe, co myslíte, je to dobře? Já myslím, že jo. Já si myslím, já to tak... teda nevěděl. Ale... No, nevěděl, škoda. Ne. Čím jste si nebyl jistý? No, hlavně tím prvním slovem. Svatý, jasně, dobře. Tak Matěj, máme jednoznačně svatého, já vám gratuluji. Je to tak? Děkuji. Pokračujeme dál, opět pranostiky a začínat bude dáma, která teď zabodovala, paní Iva. Tedy opět pranostika, prosím. E Eva, I Ivana, S Simona, V Veronika, N Naďa, L Lenka, O Olina, A Alena, T Tomáš, H Hinek, J Jana, B Babička, U Uršula,
D Daniel. R Radek. Čekám hrání od vašeho soupeře, nevím, jestli to přijde, maminka. Ale hráte vy. Tak už to asi nepřišlo. Už to. Jsem se snažil a vy jste taky se neozval, je to škoda. Mohl jste soupeřce vzít nějaké ty body. Díky tomu hádání jste na tom opoznání lépe, ale pojďme si ještě přečíst tu pranostiku. Tedy paní Ivo, smím-li vás požádat. Jeli na svatého Romana jasno, bude dobrá úroda. Ano, je to tak, já s tím naprosto souhlasím. Body jsou již připsány, no a jak to vypadá? Pan Josef, ten se zatím rozkoukává v české tajence, ale plzeňáci ti bojují jednoznačně. V hokeji, ve fotbale se vám daří jednoznačně, dobrý, tak ať se vám daří v české tajence. Zatím 2800 bodů, no a paní Iva 8500. Nic nadarmo nebudu dodávat, je to přece jenom vítězka minulého soutěžního kola, je to favoritka, ale já věřím, že pán Josef bude bojovat. Ostatně má před sebou ještě dvě tajenky a čtyři soutěžní minuty, ve kterých se bude rozhodovat o tom, kdo postoupí do velkého finále. Stále sledujete českou tajenku, před námi jsou další čtyři soutěžní minuty. Tady máme plzeňáka Josefa, který zatím prohrává, a paní Ivu, která je z Prášil. Počkejte, Prášily na Šumavě, to je ta obec, která měla ten zvláštní status kdysi dávno, ještě v době, kdy fungovala železná opona? Ano, je to tak. V čem byla specifická? Pojďte to připomenout televizním divákům. Byli tam pouze jenom ti, co tam žili, a samozřejmě nikdo cizí, ten, kdo neměl trvalé bydliště, se tam nedostal. Protože jak jste daleko od českých hranic? Od českých hranic je to do Rudy, je to těch 25, takže tam jsou hranice. Ale přece jenom to byla vlastně ta poslední stanice před železnou oponou, ano. Takže ti, kteří reprezentovali tenkrát režim, tak tam nikoho nepustili, protože ten, kdo se tam dostal, tak už měl status potenciálního emigranta, že bude utíkat pryč z té krásné země z Československa. Ano. Jak to tam teď vypadá? Teď je tam krásně. Dobře. Zvu vás. Děkuji pěkně. Ty Prášily bych si nenechal ujít. Stejně jako Plzeň, když Plzeň už známe všichni velice dobře. Pojďme soutěžit. Česká prvenství. Tedy první motocykl vyrobený na našem území spatřil světlo světa v roce 1904. A protože já motorky mám rád, tak mě tohle téma velmi zajímá. A ptám se vás, paní Ivo, kde byl tento motocykl vyroben? Začínáte. V Veronika. P Petr. Ne. Josefe, můžete vy, jestliže máte rád motorky. M Marie. L Luděk. Samohlásky. A Alena. E Eva. U. Umyvadlo. Umyvadlo. Měkké I, ano, jako Ivan. R, jako Ruda. F, já bych hádala. F jako chce firma. Hádat vaše soupeřka. A bylo to dřív než to písmeno F, takže nevyjádřím se, jestli tam je, anebo není. Ale poprosím vás, abyste se vyjádřil vy, Pepo. Řekněte mi, jestli necháte hádat vaši soupeřku. Kde byl vyroben první český motocykl? Já to risknu. Vy to risknete? Dobře, dobře, pojďme do toho, takže ještě jednou opakuji otázku. První motocykl vyrobený na našem území spatřil světlo světa v roce 1904. A já se ptám, kde byl vyroben? Prosím, můžete. V závodě firmy Laurin a Clement v Mladé Boleslavi. Paní Iva? Řekla bych to také tak. By to řekla stejně a já k tomu dávám velké razítko, jakože to je správně. Gratuluji, body jste získal, motivační body, a musím říct, že celkově je to velmi těsné. 8900, 8500, pojďme bojovat. Pane Pepo, začínáte vy. Už v roce 1908 odebírali největší světoví výrobci leteckých motorů zalomené hřídele z Čech. Můžete. A jako Alena, E jako Eva. U jako Uršula. A drama. Eva. N Naďa. K Karel. L Lenka. Samohlásky. Takže I Ivana. P Petr. R Radek. V Veronika. H Hana.
Ř, Řeřicha. D, Daniel. O, Olina. T, hádat Tamara. Chce hádat pan Josef. A to si myslím, že to je krok, který jednoznačně rozhodne, protože za uhodnutí je 2000 bodů. Hádáte vy ano nebo ne? Ano, hádám. Budete hádat? Ano. Jste si stoprocentně jistá, protože toto hádání je zásadně rozhodující. Ano. Pepa to krásně rozjel. Dobře, Eva chce hádat. Česká prvenství a zde je zadání. Poslední tajenky. Už v roce 1908 odebírali největší světoví výrobci leteckých motorů zalomené hřídele z Čech. Paní Ivo, prosím, pojďme přistoupit k tomu zásadnímu okamžiku, abychom rozhodli, kdo postoupí do finále. Tedy. První hřídele pro letecké motory se vyráběly v Poldi Kladno. Nejsou to rotory třeba? Vy jste řekla motory. Motory. A rotory tam taky šlo můžou o motory. Být. Ale zadání. Já vám musím říct, že to R tam máme. Já vás trochu napínal, máte pravdu. Body jsou vaše jednoznačně. Gratuluji a musím říci, že toto hádání rozhodlo celé první soutěžní kolo, ale pojďme hezky po pořádku. Druhé soutěžní 4 minuty vyzněly pro pana Josefa. Sice těsně, získal jste 6600 bodů, vaše soupeřka, jste porazil šampionku, 6500 v té druhé části, ale já se ptám, jaký je celkový výsledek prvního soutěžního kola. Po 8 soutěžních minutách, po 4 tajenkách. Pan Josef premiérově v České tajence 9400 bodů, to je slušný výkon, ale nic na plat. Máme zde finalistku, která čeká na svého soupeře z dalšího kola. Paní Ivo, vy postupujete dál, získala jste celkem 15 000 bodů. Gratuluji vám. A protože před námi je právě teď mezihra, tak budu nabízet ceny. Co vám nabízím? Rýžovar ECG dodal Elektroword, roční předplatné časopisu Exkluziv. No a kdo by neměl rád dárky, mám zde pro vás dárkovou sadu Rior a knihu Géniové ve stínu. Tak, dívám se tady na ten rýžovar. Mm-hmm. A když nevyjde rýžovar, tak i ty knihy. Dobře, kde máte ten rýžovar? Případně knihy? Ano, takže číslo 4. 4. Tak rýžovar ani knihy ne, o to je větší šance pro vás, pane Josefe. Vy máte 3 ceny a jedno nic. Přál bych vám, abyste trefil cenu. A kterou ještě, prosím? Mně je to jedno osobně. Hlavně, když něco bude. Hlavně. Souhlasím, jasně. Pragmatická filozofie, ale je to správné. A dám dvojku. Dvojka. Roční předplatné, gratuluji. A pozor, vy až pojedete domů do Plzně, pojedete vlakem, autobusem nebo autem? Dobře, tak až pojedete autem, tak pojedete ještě jedno předplatné. Ještě vám nabízím tohle předplatné, je to cena útěchy, je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, dobrý. Tady to je. Děkuju za skvělé účinkování. Přijďte za půl roku, budeme moc rádi a doufám, že jste se bavil u nás v České tajence. Bavil. Děkujeme pěkně. Děkuju. My pokračujeme dál, před námi je druhé soutěžní kolo. Stále sledujete Českou tajenku, my jsme na prahu druhého soutěžního kola a bývá zvykem, že bych měl představit další soutěžící, kteří bojují o to jedno jediné místo ve finále, protože to jedno už je díky prvnímu soutěžnímu kolu zabrané. Tak tedy, rád bych přivítal paní Evu, hezký dobrý den. Dobrý den. Rád bych přivítal také pana Jaroslava. Dobrý den. Dobrý den i vám. Paní Evo, odkud jste přijela? Já jsem přijela z Lanškrouna, což je městečko v Podhůří Orlických hor. Co tam máte nejkrásnějšího v Lanškrouně, jestli to říkám správně? Jsou tam krásné rybníky a zámecká zahrada. No opravená. Tak to je nádhera. Kde pracujete, co vaše rodina? A koníčky? Pracuju jako dětská sestra a koníčky, těch je spousta, volejbal, plavání, jízda na kole, houbaření, kuželky. Počkejte, jak to všechno zvládáte? Máte rodinu? Nemám, jsem svobodná. Jo, tak proto máte spoustu času na kuželky. Já jsem si jmenoval asi 7 koníčků a to já jsem u nás doma mistr světa v koníčcích a tolik jako vy jich tedy rozhodně nemám. Co vás nejvíc baví? Nejvíc asi ten volejbal. Volejbal. Kde hrajete? Na síti nebo dáváte tu jistotu? Vlastně tam se vždycky točíte. No, točíme. Dobře, tak který post vás nejvíc baví v tom volejbale? Tak asi na té síti. Smečování. Smečujete, jo? No, tak snažím se. 3 metry vysoko, no, dáte to tam. Ne. No tak, abyste byla ideální blokařkou nebo smečařkou, tak musíte mít tak o půl metru víc, ne? No, to jo, tak já nehraju žádnou ligu nebo něco, ale jenom pro zábavu. Ale chodíte sportovat, to je to nejkrásnější. Kolik se vás schází pravidelně?
10, 8, jak kdy. Tak si vždycky zahrajete. Nemusíte to vzát a pak si sednout do restauračního zařízení a nadávat na ty, kteří nepřišli. Ano, to znám velice dobře z našeho fotbalu. Paní Evo, ať se vám daří v České tajence. Ještě jednou dobrý den. Vítám také vašeho dnešního soupeře a tím je pan Jaroslav. Dobrý den. Dobrý den. Jardo, odkud jste přijel? Já jsem k vám přijel z Trojzemí. Hrádek nad Nisou. To znamená, že my tam, jak se říká, vidíme do talíře polským i západoněmeckým soudruhům přímo. A co tam mají západoněmečtí a polští soudruzi v těch talířích? No, to nevím, ale prostě vidíme tam. To znamená, ano, že my sedneme na kolo, vyjedeme z města 2 kilometry, vyjedeme do Polska, ano, ujedeme 600 metrů a hned jsme zase Německu. To je nádherné místo. Tam se musím tak jednou vypravit a ukázat to dětem, ale přece jenom vzpomínáte na ty doby, kdy jste na tato místa ještě nemohl, a nebo když ano, tak jste si musel vzít pas? No, vzpomínám. A jaké to je teď se projíždět, ačkoliv víte, že projíždíte přes hranice a jste na území třech států? No, to je to krásný. Je to skvělá věc. Takže jste nám řekl hned první svůj koníček, to je cyklistika. No, už ne cyklistika. Co vás teď baví? A kde pracujete? To jsme zapovídali. Já pracuji v těžkém průmyslu. Ježíš, snad nezvedáte traverzy. Na drahách, jako účetní. Jako účetní? Jako říkal pan Dale, když že jo, v Andělovi. Aha. Takže takhle, no. No ale víte, který je nejznámější účetní na světě? To nevím. Je z Itálie. Jeho jméno začíná na F. Fantozzi. Jo, Fantozzi. Jako pan účetní byste si měl dívat, to je přece základní materiál pro všechny. Ale jo, účetní. Já jsem si na to nemohl vzpomenout, teď kam míříte. Mířil jsem na Fantozzi. No. Dobře, pojďme se do toho pustit. Začíná druhé soutěžní kolo a já vám prozradím téma a zadání, které nás teď bude bavit. Je to pranostika na leden. Jako první začíná paní Eva, mimo jiné i volejbalistka. Můžeme se do toho pustit, přeji vám štěstí. Děkuju. Vám taky, Jardo. No. Takže N jako Nataša, K jako Karel, M jako maminka, L jako Lída, V jako Václav. Pan Jaroslav má šanci, ale musíte souhlásky, ještě nemáte 800 bodů. Prosím písmeno. Pane Jardo, pojďte něco zkusit. R? Jako Roman? Dobře, vím, že to máte velmi těžké, ale pojďte na to. Souhlásku. A nebo můžeme hádat. To je varianta číslo 2. Ale teď prosím pana Jaroslava o písmeno. B jako babička? B jako babička, bohužel. Eva? T jako Tamara. Eš jako Řeřicha. Z jako Zuzana. Jo. A jako Alena, I jako Ivana. Ano, pozor, je zde hádání. Pan Jaroslav by se do toho rád pustil a rád by získal 2000 bodů za uhodnutí tajenky. Hezky jste to vystřelil, pěkně zdramatil. Počkejte. Třeba vaše soupeřka Eva si říká, zrovna nevím, já jsem trošku v rauši. Na to jsem se chtěl ještě zeptat, paní Evo. Dobře, takže uvidíme. Tedy, paní Evo, dramatická otázka. Ptám se vás. Budete hádat vy, ano nebo ne? Ano, budu hádat. Pane Jardo, je mi to líto, takže paní Eva se do toho pustí. Přečtěte mi prosím tuto pranostiku na leden. Na tři krále zima stále. Mám to napínat? Nemusím. Je to dobře. Já bych to trošku napnul, aby to bylo dramatičtější. Pokračujeme dál opět. Pranostiky na leden, sledujete druhé soutěžní kolo téhle české tajenky. Jardo, a vy jste na tahu, pojďme. N jako Naďa. Ano. S jako Simona. V jako Vladimír. Máte samohlásky. A Alena. T Tomáš. O Olina. I Ivan. Co dál? Hádáme pranostiku na leden. Pojďte, prosím, písmeno. Nebo se do toho pustí Eva, bude hádat.
H jako Hana. Výborně. E jako Emil. Jaké další písmeno? C jako Cyril. Nebo Cecílie. Pojďme dál. Tři. Y. Jako Y, ano, je to tak, je to správně, to uznám. Můžeme pokračovat. Pouhých 37 vteřin. Ať to stihneme, získáte body. Jde o 2000 bodů za uhodnutí tajky. Eš jako Zimbaba. Že jako Zimbaba, ne. Paní Eva má šanci. Vy stále ještě můžete říct, že budete hádat. Pojďme, 20 vteřin. Drama, drama. D jako David. Ano. B jako Božena. Bohužel. Jardo, máte velkou šanci. 10 vteřin. Ztrácíme čas. B, ne. Co tam dáme? Už tam nedáme nic. Fakt, to teda... Napětí do posledních vteřin a já si myslel, že tahle pranostika pro vás bude, jak se říká lidově, levou zadní. Tedy... No. Přečteme si to. Na svatý... Ano, Jardo, tak dobře, ujal jste se toho, pojďte mi to přečíst. Ne, nedám. Ale je to bez bodů, teď už je tak kraníkově. Já vím, ale stejně nemůžu říct nesmysl. Nevím. Spece, ale... Tak dáme tam třeba, prosím? Spece asi, ale... Ne, jasně, ale co tam bude to se? Co tam bude? X třeba? Sex. Po. Upece, to ne. Na svatýho Vincence. Upece je možné všechno. Dobře, sex pojď. Doma u pece. Oh, ne, je tam seď doma u pece. Ale i ta první varianta pochopitelně byla možná. První 4 minuty jsou za námi. Závěr byl velmi dramatický a napínavý. Dostali jsme se na různá to témata. No. Pane Jardo, máte 2500 bodů a paní Eva 3900. Zatím lehké vedení, ale... Pane Jardo, nic není ztraceno. Vy jste určitě bojovník a vy to nevzdáte, že? Ne, nevzdám. Dobře, před námi jsou totiž ještě 4 minuty, které rozhodnou o tom, kdo postoupí do finále. Stále probíhá druhé soutěžní kolo, před námi jsou 4 minuty a 2 tajenky a téma první filmy. A já se zeptám soutěžících, které filmy máte nejradši? České, zahraniční, komedie, paní Evo. Já hodně český, ale i komedie. A které filmy? Třeba vzpomenete si oblíbený herec, režisér nebo jméno filmu? Já mám filmu? Ráda Slunce, seno, na to se dá koukat pořád. Účastníci zájezdu, takový tyhle ty. Dobře. Co vy, pane Jaroslave? Já českou klasiku. Anděl na horách. I Buriana můžu. Vlastně Buriana. Přednost a stanice. A nebo Hujera taky. Marečku, podejte mi perlo. Ano, jasně. Prostě... To máme stejný vkus. Pojďme na to hlavní téma první filmy. První filmy promítali bratři Lumiérové už v roce 1895. Ovšem šlo pouze o dokumentární snímky. Jako první začíná Jarda, prosím. M jako Marie. N jako Naďa. Co dál? Prosím písmeno. Souhlásku ještě. Máte 600. S. Simona. No, to je zrovna vedle. Škoda. Eva. K jako Karel. L jako Lenka. Mm-hmm. B jako Božena. V jako Václav. Ano. P jako Pavel. A jako Alena. Ano, E jako Eva. I jako Ivana. Y. R jako Radim. Co zkusíte dál? O jako Olina. Ano, to je správně. T jako Tamara.
Řet jako řezicha. Jaroslav nechce. To je jako... D jako... Můžu hádat? Dominik. Tak bylo tady dřív to hádání. Bohužel, pan Jaroslav se rozkýval. Tedy, ptám se vás, Evi, zkusíte to vy, ano nebo ne? Mám na mysli to hádání. 3, 2... Nechám to soupeři. Necháte soupeři, dobře. První filmy promítali bratři Lumiérové už v roce 1895, ovšem šlo pouze o dokumentární snímky. Jaroslav chtěl hádat, tak jdeme na to. A můžu to teď napnout já? No jasně, že. Já jsem se unáhlil. Ajeje, co s tím budeme dělat? Vy asi přijdete o své body, máte jich 600. Dobře, konec natahování, teď už to pojďte přečíst. Jako první byl... Počkejte, počkejte, já musím říct teď. Teď. Jako první byl natočen... Příjezd lokomotivy na nádraží. Vy jste nám to napínal trošku, že jo? Nebo jste fakt nevěděl? Ne. Ten příjezd jsem... Je to dobře. No. Gratuluju vám, pane Jaroslave, to se podařilo. Pokračujeme dál, opět téma hlavní, první filmy. První filmový western trval pouhých 11 minut a největším překvapením byl hrozivý záběr. Paní Evo. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana. No a jako Nataša. L jako Lída. K jako Karel. Ř jako Řeřicha. Ano. M jako Marie. P jako Pavel. O jako Olina, D jako Dominik, H jako Hana, Eš jako Šárka. Chce hádat Jaroslav? Důležité hádání. Paní Evo, pojďte se vyjádřit, máme 8 vteřin do konce. Co vy na to? Hádat se bude tak či tak, ať už skončí limit nebo neskončí. Já si to nechám. Vy si to necháte. Dobře, pane Jaroslave, my budeme teď kontrolovat. Třeba se tam vyskytne chyba. Bude to zásadní hádání, které rozhodne o finalistovi. Tedy, první filmový western trval pouhých 11 minut a největším překvapením byl jeden hrozivý záběr. A já se ptám, jaký? Paní Evo. Bandita namířil pistoli přímo do hlediště na diváky. Co vy na to? Je to správně. No počkejte, ale to mám říct já. Já vím. A vy to říkáte ze své pozice. Měl jsem říct, já bych to řekl také tak. Dobře, tak to řekněte ještě jednou, je to správně? Ano, já bych to řekl také tak. Je to správně, uznávám to i já. Jenom dodám, že film byl natočen v roce 1903 a jmenoval se Velká vlaková loupež. Tedy, jak dopadlo tohle napínavé, dramatické a musím říct, že i zábavné druhé soutěžní kolo? Kdo je finalistou? Druhé 4 minuty pro vás, Jaroslave, znamenaly 3300 bodů a pro Evu 9600. A myslím si, že to poslední hádání to bylo definitivní. Tedy celkově, pan Jaroslav, 5800 bodů. Bojoval jste statečně, byl jste si jako lev, byl jste úspěšný, skoro jako fantoci, ale nestačilo to. Eva... 13 500 bodů. Jste finalistkou a postupujete. No ale teď mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu na závěr, zvláště pro pana Jaroslava. Je tady mezihra a v té budete volit oba dva. Jak vítěz, tak i ten poražený. Tedy nástěnné hodiny od společnosti Kika a kniha Hvězdy československého popu, roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice deka od společnosti Matějovský. Dvojku. Číslo 2. Nic. Bohužel, ale věřím, že pan Jaroslav ten se trefí. Povídejte. 3. Číslo 3. Hodiny a kniha. Gratuluji vám. Paní Eva postupuje do finále, to je pro vás ta hlavní cena, ale pro vás, pane Jaroslave, mám ještě tuto cenu útěchy a to je čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, tady to máte. Děkuji za skvělé účinkování. Byl jste výborný a doufám, že za půl roku přijdete. Určitě. Určitě, budu moc rád. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. Pokračujeme dál, česká tajenka za pár chvil nabídne velké finále.
Sledujete Českou tajenku, my jsme se právě teď propracovali a probojovali přímo do finále. Pro naše soutěžící musím dodat podstatné informace. Za prvé, hodnota jackpotu, o který budete bojovat úplně na závěr, nevím, kdo to bude, tak hodnota činí 52 720 korun českých. No a před jackpotem je pochopitelně ještě velmi oblíbená směnárna a všechny body, které získáte právě teď v průběhu celkem 8 hracích minut, tak budete moci vyměnit za peníze. Přeji hodně štěstí hlavně vám všemu televizních obrazovek, ale především soutěžícím, které teď budou bojovat, dá se říci doslova do písmene, na život a na smrt. Ať zvítězí ta lepší soutěžící. Začíná finále. Ženy o mužích a muži o ženách. Krásné téma. Americká filmová herečka maďarského původu Zsuzsa Gáborová na adresu mužů poznamenala. Co to nám prozradí jako první paní Eva, prosím? M jako Marie. Žet jako Žaneta. Nebo Zsuzsa. N jako Norbert. K jako Karel. A jako Alena. U jako Uršula, I jako Ivana, Žet, J jako Jana. Žet už tam bylo, ještě, že jste se stihla opravit. D jako David, Y, E jako Eva, S jako Simona, O jako Olina, budu hádat. Chce hádat Iva, vaše soupeřka, paní Evo, která vlastně nic neriskuje, protože má nulu. Vy máte už nějaké ty body. Co vy na to? Hádáte ano, anebo ne? Prosím rozhodnutí. Tři? Já budu hádat. Dva. Už jste mi to řekla. Dobře, tedy hádejte. Americká filmová herečka maďarského původu Zsuzsa Gáborová na adresu mužů poznamenala. Prosím. Muži jsou jako oheň, vyhasnou, když je neudržujeme. Není to správně. Nemůžu to uznat. Hádat chtěla paní Iva. Vy jste rozpoutala tohle v uvozovkách peklo. Prosím, ano. Přečtěte mi tajenku. Muži jsou jako oheň, vyhasnou, když je neudržujete. To je správně. Paní Evo, víte, kde jste udělala chybu? Neudržujeme, jsem říkala. Neudržujeme a tam je správně, neudržujete. Drobná chyba. Pokračujeme dál. Ženy o mužích a muži o ženách. Mary Londýnsová, anglická feministická spisovatelka, řekla o mužích. Co, paní Ivo? E Eva. E Ivana. I Ivana, pardon. Ano. M Marie. U Uršula. Žet Žaneta. N Naďa, T Tamara. Evi, bojujte. Co dál, prosím, písmeno? I Y. V Veronika. Co dál? Prosím, písmeno. Ano, se Simona. Děkuji. To je bohužel chyba. Eva může. Pojďte do toho. Nic není ztraceno. K jako Karel. Ano. Eš jako Šárka. Písmeno. D jako David. L jako Lída. Samohlásky můžete. A jako Alena, J jako Jana, P jako Pavel, O jako Olina, Ř jako Řezicha. Ještě nám chybí jedno pole a čekám, hádání to se nedostavuje. T jako... Co říkáte? Bojujete, to se mi líbí. H jako Hana. Je to správně. Už jsem myslel, že to řeknete špatně, že to dohádá paní Iva. Řeknu vám, milé dámy, je to velmi napínavý souboj. To musíte ocenit i vy doma.
Tedy, protože vy jste, paní Evo, dohádala, pojďte mi to přečíst. Mary Lowndesová, anglická feministická spisovatelka, co pak řekla o mužích, to mě zajímá, to je podstatné. Eva nám to přečte. Můžeme? Ovšem, že muži pořádek udělat umějí, dělají ho však ženy. Ano, je to tak. Drama nabídlo tohle hrací kolo. 4 minuty jsou za námi. Eva, 4100 bodů. I po tom velkém průšvihu, já to tak řeknu, nebojte se, nebo já se nebojím to říct, po tom velkém neštěstí, co se stalo, 4100, paní Eva, 5000 bodů. Pokračujeme dál. Před námi jsou ještě 4 minuty, které rozhodnou o tom, kdo zvítězí v České tajence. Stále sledujete finále České tajenky. Velké finále nám pokračuje. Ještě 4 minuty a budeme vědět, kdo bude vítězem téhle České tajenky. V nastoleném tématu budeme pokračovat i dál. Ženy o mužích a muži o ženách. Třeskavé, zajímavé a mnohdy i úsměvné téma. Začíná paní Eva. Alexandr Dima mladší řekl o ženách co? Můžete? No, Natasha. A Alena. E Eva. Žet Žaneta. I Ivana. Ch, chameleon. Může Eva. B jako Božena. L jako Lida. Ž jako... Co tam dáte za písmeno? Pojďte. Máte 400 bodů. H jako Hana. Ano, správně. Ještě? M jako Marie. S jako Simona. Budu hádat. Hádá Eva. Tak co vy na to, paní Evo? Eva, Eva, krásný souboj. Tedy, hádáte vy ano nebo ne? Ženy o mužích a muži o ženách. Prosím, nevím, rozhodnutí. Nevím. Nebudete nechám hádat. Dobře, co pak řekl Alexandr Dima mladší o ženách? Eva chce hádat. Eva to ví. Prosím. Žena nemyslí buď na nic, nebo na něco podobného. Je to moudrý muž, řekl to krásně a vy jste to skvěle přečetla. Je to tak. Tajenka je vaše, ovšem finále nekončí. Ještě pořád máme 2 minuty a 22 vteřiny a 1 tajenku. Začínáte vy, paní Evo. Rudyard Kipling o ženách. Co pak řekl autor knihy Džunglí? N jako Natasha. Ž jako život. A jako Alena. E jako Eva. O jako Olina. J jako Jana, L jako Lída, T jako Tamara, M jako Marie, D jako Dominik, to je dobře. B jako Božena, R jako Richard. Velké drama, jdeme do opravdového jako finále. Cecilka. Ano. I jako Ivana. G jako budu Gustav. Hádat. Chce hádat paní Eva. Řekl bych, že trochu riskujete, ale teď se hraje vabank. Ano. Evo, vaše rozhodnutí máte teď na jazyku. Nebo rozhodnutí celé téhle tajenky. Pak se ještě musí dobře uhádnout. Prosím vás o to, jestli budete hádat vy nebo vaše soupeřka. 3. Nechám si to. Budete hádat vy. Tedy na vás je rozhodnutí celé téhle tajenky. Co pak řekl pan Kipling o ženách, autor knihy Džunglí, slavného Mauglího? Pojďte. Žena je jenom žena, ale dobré cigáro, to je pokouřeníčko. Dobré cigáro, to je... Pokouřeníčko. Paní Ivo? Řekla bych to stejně. Já také. Je to správně. Gratuluju. Děkuji. Drama skončilo. Opona spadla. Teď už jenom děkovačka, jak se říká v divadle, vyhlašování výsledků. 2 čtyři minuty nabídly vítězství pro paní Evu 7200 bodů, Eva 5100, ale jak to dopadlo? Jak se říká, král zemřel, ať žije král.
Finalistka minulé tajenky a vítězka paní Iva 10 100 bodů. A vítězkou se dnes stává paní Eva 11 300 bodů. Je to těsné vítězství, ale je vaše. Před námi je Mezihra, tak budu nabízet ceny. Tedy ruční mixér Philips dodal Electroword. Další cenou je roční předplatné časopisu Týden. A do třetice vám nabízím voucher od společnosti Hyperslevy. Paní Evo, trefte si nějakou pěknou výhru? Tak trojku. Číslo 3. Máte voucher, velmi gratuluji. Pro paní Ivu, která dnes těsně prohrála, mám cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. To je vaše, prosím. Děkuji. A ještě tady máme obálku, ve které je 15 525 korun. To je vaše výhra z minulé české tajenky. Tady je. Děkuji. Hotovost je vaše, já vám gratuluji. Děkuji vám. Výborně jste bojovala. Děkuji. A musím se přiznat, že se na vás za půl roku budu velmi těšit. Uděláte mi tu radost? Udělám. Budu moc rád. Děkuji pěkně. Také děkuji. Mějte se krásně. Před námi je směnárna a boj o jackpot, který má velkou hodnotu. 52 720 korun. Dívejte se i dál, jestliže vás zajímá, jak to dopadne. Dnešní dramatická česká tajenka vrcholí. Před námi je směnárna a ještě se pak bude bojovat o jackpot. Ale paní Evo, znáte pravidla směnárny? Ano. 10 soutěžních otázek. Za jednu správnou odpověď vy osobně získáte 1130 korun. Máte na to 100 vteřin na těch 10 otázek. V každém slově vždy napovíme jedno písmeno. Jestliže jste připravená, můžeme začít. Ano, můžeme. Dobrá, přeji vám hodně štěstí. Děkuji. Začíná směnárna. Zbraň. Pojďme. Nevím. Kopí. Pracovní nástroj. Klíč. Ano. Nejlevnější větrák. Vějíř. Ano, skvěle. Rytmický pohyb. Tanec. Ano. Občas se s ním hází v ringu. Ručník. Mhm. Minuta, 3 vteřiny. Nejčastější je červená. Nejčastější je červená. Jestli nevíte, pojďme. Nevím. Ale znáte to, rtěnka. Krásná otázka. Přírodní okruh. Nevím. Koloběh. 38 vteřin, 8. otázka. Trubkovité těstoviny delšího tvaru. Ještě jednou. Trubkovité těstoviny delšího tvaru. Co to může být? 20 vteřin, radši pojďme. Pojďme dál. Makarony. Mají rohy a čerti to nejsou. Mají rohy a čerti to nejsou. Dál. Nosorožci. Otázka 10. poslední. Silně nasadit a pak slabě. Silně nasadit a pak slabě. Fortepiano. Byli jsme na chvilku v hudebním světě. Paní Evo, vy jste vybojovala 4520 korun českých. A myslím si, že to je ten nejlepší vstup do boje o jackpot. Pojďme se podívat, jaká pole jsou vám právě teď k dispozici. Nabízím vám jackpot, který má hodnotu 52 720 korun. Další pole pro vás je výhra plus 50%, což je pro vás výhra, kdybyste se trefila, 6 780 korun. Dalším třetím políčkem je výhra 4 520. Další pole, které je stále ještě výherní, je 2260 korun, což je vaše výhra minus 50%. A to poslední pole, tím je bankrot. Je zde 5 variant, 5 číslic a vy se musíte správně trefit. Tak já se ptám, bude to jackpot? Bude to 52 720 korun? Paní Evo, prosím vás o rozhodnutí. Dám vám pár vteřin a vy mi dejte, prosím, jedno číslo. Dvojku. Označíme tudíž číslo 2. Je to tam! Podařilo se!
Paní Eva získává jackpot v hodnotě 52 720 korun. Co vy na to? No je to skvělý. Já jsem v životě nic nevyhrála. 52 720. Pojďme se podívat na další pole. Kde byl bankrot? Bankrot byl až na poli číslo 5. Já vám gratuluju. Máte štěstí. Děkuju. Gratuluji. A s touhle nejlepší zprávou se s vámi musím rozloučit. Paní Eva získala jackpot v hodnotě 52 720 korun. Já vám moc gratuluju a to si myslím, že je ta nejlepší zpráva na závěr. Díky, že jste se dneska dívali a dívejte se i příště. Tohle je Česká tajenka. Naschledanou. To je pecka. No to vyšlo.